Zdravíme fanoušky arkádových her, my vás v tomhle videu provedeme tím, jak si naše arkádové sametové arkády nainstalovat. Naše sametové arkády se stahují přes aplikaci itch.io, což je aplikace pro stahování nezávislých her. Začneme tím, že si otevřeme prohlížeč a zadáme adresu itch.io. Na té stránce bude potřeba se zaregistrovat, takže si najdete nahoře tlačítko Register a zaregistrujete se. Pokud potvrdíte i Terms of Service, tak budete mít založený účet, který vidíte tady nahoře. Pak se vrátíte zpátky na úvodní stránku, to znamená tady vlevo nahoře kliknete na ten stánek a hned na úvodní straně zvolíte Download App. Po kliknutí na Start Download stáhnete vlastně aplikaci toho internetového obchodu. Pokud jste na Windows, zvolíte Uložit soubor, tu si potom následně otevřete ve složce stažených souborů. Instalátor se vás zeptá, kam uložit tu aplikaci, vy zvolíte instalovat nyní a čekáte. Pokud máte Mac, otevřete složku stažených a tam rozbalte zipový soubor. Potom rozkliknete install itch.dmg. Otevře se vám okénko s install itch, potvrdíte otevření a pak už jen čekáte. Chvíli se aplikace nainstaluje, začne se spouštět, no a pak se přihlásíte těmi uživatelskými údaji, které jste si předtím zaregistrovali. A otevře se vám aplikace obchodu itch.io. Nejlépe se k našim hrám dostanete přes vyhledávač v horním levém rohu. Začneme vyhledávat například hru Letris, Reshaping Letna. Otevře se vám stránka hry. Vpravo dole je tlačítko instalovat, to zmáčknete. Objeví se nároky na místo, to potvrdíte a kliknete zase na tlačítko instalovat. Zatímco se vám hra instaluje, si můžete najít další hru, která se jmenuje Revolution Booster Velvet Kamikaze a zopakujete to stejné, co se dělo předtím. Mezi tím, co se vám instaluje i tato hra, můžete najít další hru, poslední, třetí, která se jmenuje Havel Race. Až budete mít nainstalováno, dostanete se do sekce Library, do knihovny a tam byste měli vidět už všechny tři ikonky našich nainstalovaných her. Začneme třeba hrou Letris, na ní kliknu a potom dole místo toho tlačítka instalováno už mám tlačítko spustit, takže hru můžu spustit. Na úvodní obrazovce se když tak můžete podívat na ovládání hry a konečně si můžete hru zahrát.